streamu. Do streamu, no. Do streamu, aby to šlo do streamu. A ne do splínu. Je to i na streamu NDM, ale je to zároveň samozřejmě na našich stránkách, ten streamový odkaz najdeš. Tak dobrý večer, vítám vás na dnešním už třetím večeru Protimluvfestu, na 15. ročníku Protimluvfestu. Dovolte, abych přivítal velmi milé a vzácné hosty, kteří přijeli, jeden tedy ze severu Čech, druhý ze západu Čech. Takže Radek je starší, takže Radek Fridrich. Dobrý večer. Honza Sojka. Díky za pozvání, dobrý večer. Dobrý večer a taky moc děkuji za pozvání a velice si toho vážím. Podle mě to jsou dva velmi výrazné hlasy, nejen tedy v rámci místa, kde zrovna píšou, tedy v Děčíně a v Plzni, ale především jsou to silné hlasy v rámci celé české poezie. Proč se vlastně dnes tady i setkáváme? Ten důvod byl jeden, nebo těch důvodů je samozřejmě víc, kromě toho, že píšou skvěle, ale především chceme představit dvě knihy, které, nebo možná i víc samozřejmě, které vyšly u Romana Kameše v Revíka v Paříži, a to u knihu Bergfried, myslím, že to trošku špatně čte, Radka Fridricha, která ještě v Čechách vůbec nevyšla. K tomu se ale ještě dostaneme. A potom ještě budeme číst z knihy Sesuv noci, která také vyšla u Romana Kameše v Revíka v Paříži. Já bych rád trošičku krátce vás představil, jestli dovolíte. Jenom velmi krátce, protože opravdu myslím si, že hlavní je, aby jsme si poslechli ty texty. A samozřejmě ještě budeme číst i z linie S1, která se tak hezky schovává v barvě stolečku, u kterého teď sedíme. Takže je to kniha, která má jednu takovou zajímavost, že vyšla v nakladatelství Perplex, tedy v opavském nakladatelství. Jsem rád, že můžeme představovat na Protimluvfestu i knihy z konkurenčních nakladatelství, protože mám pocit, že v poezii je konkurence samozřejmě velmi silná, ale je dobré se navzájem i podporovat. Takže až budete potom, nezapomeňte si knihy případně koupit. Radku, doufám, že si vzal i knížky nějaké sebou tady, nebo Dan Jedlička. Aha, jenom, tak. Můžu jenom dovětek. Dneska jsem byl v Luxoru v Praze na Václaváku a byla tam jedna a ta knížka vlastně už není skoro v distribuci, jinými slovy, asi už ji dneska budu číst naposledy v Ostravě, protože ta knížka fakt už jako za 2 roky je prostě vyprodaná. Což mě těší, nakladatelé taky, ale 16 kusů. Tak to je krásné. 16 kusů, to už je jasné, že potom nakladatel jezdí na festivaly pouze s jedním titulem, teda s jedním kusem. Tak, ale samozřejmě pak tam najdete i knihy od Honzy Sojky. Ale protože je Radek tedy starší, tak Honzo, jestli mi dovolíš, já bych nejprve začal Radkem, dal bych mu přednost. Takže mi to promiň.
Radek je takový výrazný hybatel života severních Čech. Je znám samozřejmě svou reflexí Sudet, což je pro koneckonců pro Ostraváka nebo pro člověka, který je spjatý s tímto naším krajem, téma společné. Možná i proto si Radku zvolil spolupráci možná s opavským nakladatelstvím Perplex, že ty Sudety a tady ta historie, která je společná možná oběma krajům, to, že na Bruntálsku třeba nebo na Opavsku byla většina německá, i to možná jako byl důvod té spolupráce. Samozřejmě můžeme se k tomu vrátit ještě, ale chtěl bych rád pokračovat. Teda. Radek jako výrazná osobnost organizoval básnická setkání ve Žlebech u Děčína, takže je to i docela dost výrazný organizátor literárního života. A od roku 2000 pořádá festival Zarafest. Musím říct, že je to jeden z nejzajímavějších, ale zároveň i nejpůsobivějších festivalů. Rád bych si přál, abychom v Ostravě mohli někdy udělat festival na takovém místě jako Zarafest. Bohužel Ostravský hrad se prostředí Děčínského zámku poněkud vzdálil pozdějšími přestavbami, ale to je jiná věc. Radek už má za sebou 15 sbírek. Já jsem to teda počítal, doufám, že to je přesně. No a já bych zmínil jenom ty zásadní, nebo zásadní, ty třeba, které dostaly cenu. Takže je to kniha třeba Croa Croa, která získala Magnesii Litera v roce 2012, vyšla v Hostu v roce 2011. A já možná nebudu vyjmenovávat všechny, ale ty zásadní samozřejmě jsou třeba pro mě osobně Žibřit, nebo mám tady ještě další. Moje velmi oblíbená kniha je, sice mám i z knihovny, pardon, ale Ptačí řeči, tu miluju, protože to je podle mě jedna z nejkrásnějších básnických knih, které jsem poslední době četl. Doufám, že nám třeba aspoň jednu báseň můžeš potom přečíst, no ale doporučil bych třeba i Erzherz. A co se mi dostalo do ruky, to je zajímavá věc, to je jedna z posledních tvých knih, je to Krevker s velmi dobrými linority Petra Čermáčka, básníka, velmi už jako docela známého, ale i výtvarníka. Tak, já myslím, že to možná stačí, ať dáváme prostor především tobě. Ty jsi připravil teda hlavně tu linii S1 a taky ten Bergfried. Já ještě teda možná, ať se vrátí, ať můžeme jakoby navázat, tak bych rád představil ještě i Honzu. Vemu to teda už rychleji. Oba jste ještě učitelé, to jsem zapomněl říct, že to je zásadní. Což je možná i takový společný důvod další, proč třeba takhle jste přijeli, pro mě teda, jo, osobně. Honza Sojka vystudoval obor bohemistika a historii, věnuje se proze i poezii. Je to opravdu velmi zajímavý autor, protože tady mám zrovna knížku Rodina a jiné regály. Je to proza, která vyšla v Hostu. A dále, samozřejmě už jsem tady zmiňoval, vydal teda tu básnickou sbírku Sesu v noci, která vyšla u Romana Kameše, ale vydal jich samozřejmě víc. Tady ještě můžu ukázat další tituly. Pro mě osobně taky zajímavý titul je, výtvarně zajímavý titul, je zrovna sbírka Krypty, kterou doprovází svými obrazy Václav Malina. Toho v Ostravě taky známe, zažili jsme ho třeba na výstavě v Sokolské 26, možná si to někteří z vás pamatují. Tak, co bych ještě k Honzovi řekl, je tedy autorem 4 básnických sbírek a řady pros i z učitelského prostředí, ale
tedy povídkové knihy, velmi zajímavé, která se jmenuje Rodina a jiné regály a která nějakým způsobem vychází z covidové situace, která loni nastala. A já mám na vás společnou otázku teď, ke které jsem se konečně mohl dostat. Pardon, že teda jsem to takhle prodlužoval. Překládala vás do té francouzštiny velmi zajímavá osobnost, velmi důležitá osobnost, Erika Abrams. Já myslím, že jak to bylo? Bylo to přes Romana Kameše, nebo jak nastala ta spolupráce s Erikou Abrams a co si vůbec vlastně, co to pro vás znamená, že vycházíte v Revíka, nebo už několikrát, ty třeba čtyřikrát, ty už dvakrát, Honzo, v takovém docela významném nakladatelství, které má svou historii, kterou otevíral Jiří Kolář, která má svou specifickou i grafickou podobu. Jak je ta spolupráce tedy? Tak... Pardon, jenom, jak to všechno začalo? To je všechno sled náhod, jo? Že prostě v Ústí nad Labem, že výtvarník Martin Kolář, který prostě mě doporučil Romanu Kamešovi, a že bychom tam mohli udělat nějakou sbírku. A vyšlo právě to Croix-Croix, jako Croix-Croix francouzsky, a to překládal Xavier Gamiš. A pak ta spolupráce se překlopila právě v Eriku Abrams a vlastně Roman Kameš, nejenže teda samozřejmě byl tím sekretářem Jiřího Koláře a to nakladatelství prostě nějak drží dál a vlastně vazbí, dejme tomu nějaké česko-francouzské vztahy, ale on ty publikace vlastně vydává jako bibliofilie, je to všechno v šubru na special papíru a tak dále. A když jsme prostě dělali ten Bergfried, který prostě tady bude trošku představen, tak ta vtipná historka, protože já jsem samozřejmě plný blb ze severních Čech, tak říkal Pěru Alešinskému se vaše sbírka velice líbila. Já si myslím, že to nějaký soused tam někde ze vchodu. Než jsem si vygooglil, že Pere Alešinský je prostě jeden z těch zásadních výtvarníků ve Francii, jehož majetek se třeba odhaduje na 100 milionů euro, nebo ne, prostě jako 100 tisíc euro, pardon, prostě jako šílený. Je to prostě jako velice respektovaný výtvarník a on prostě vymyslel, že by chtěl se mnou prostě mít další knížku, takže jsme udělali Bergfried a on to ilustroval. Tomu pánovi je 90, abyste jako tušili, že jsem se obával, jestli bude ještě schopen to ilustrovat. A vlastně pak vznikla i ta, jako i ta další spolupráce právě s Honzou Sojkou, kdy prostě Honzus ilustroval Jan Voss, což je zase 80. původně výtvarník z Německa, který žije leta ve Francii a tak dále. Takže vlastně my můžeme být jenom rádi a vděční za to, že Roman Kameš se nás nějak ujal. Je to fakt jako sled náhod, ale jde i o to, že se mu třeba naše texty nějak líbily, nebo prostě, že i Erika Abrams prostě do toho šla. Ale zároveň prostě Erika Abrams prostě překládá samozřejmě tu českou poezii jako za peníze, jo? Takže jako sorry, prostě je to prostě poptávka, nabídka a prostě nějakým způsobem to prostě klaplo a vlastně všechno před tím covidem nějak fungovalo. A teďka ten covid to všechno zavřel, takže to je taková jakoby historka jako pre-covidová. Možná on za to ještě doplní. No já jenom velmi krátce, když mi právě Radek oznámil, že by byla možná možnost vydat něco v Paříži, tak jsem si myslel, že to je nějaký předčasný silvestrovský žertík. Ale nakonec pochopitelně jsem měl velkou radost, že ty texty zaujaly jak Romana Kameše, tak Eriku Abrams. Samozřejmě Radek správně řekl, že to bylo na kšeft, nicméně Erika už má takové jméno, že kdyby se jí ty mé a Radkovo texty nelíbily, tak asi by si nerada kazila renomé, takže jsme byli velice rádi a je třeba upřímně říct, že ta jména těch výtvarníků jsou na těch knihách vlastně mnohem zajímavější, než jsme my dva. To je naprosto zásadní. No. Takže pro nás to byla zajímavá zkušenost a jsme za to velice rádi a přijali jsme to s pokorou a samozřejmě s velkou radostí, že jsme se k něčemu takovému prostě dostali. Nevím, jestli už to tady zaznělo, ale to nakladatelství Revíka už funguje od roku 1981 a má za sebou opravdu hodně, hodně titulů. Ale mě by zajímalo jako nakladatele prostě jedna věc, jestli vám to Roman Kameš, jakoby, jestli vám to říká, jaký je ohlas na ty francouzské překlady a jak přijímá francouzské publikum vaše knihy. Vy jste konec konců, že jo, uváděli tu knížku ve Francii,
myslím, že to bylo v Paříži. Takže, no, na různých místech. Takže jak probíhalo to přijetí té knížky nebo vašich knížek? Můžu. Zase je to asi jako všude na světě, prostě poezie je nějak marginální, to znamená, že jako všude někde jinde prostě jsou nějaké kluby poezie nebo lidi, kteří o to mají zájem, takže prostě je fakt, že prostě jsme byli v Českém centru v Paříži, tak tam prostě přijde publikum asi srovnatelné tady s Ostravou a tak dále, ale když jsme prostě vyjeli někam dál, tak tam třeba opravdu byla skupina, dejme tomu, žen 50, nic teďka to nevyzní nějak pejorativně, které prostě mají zájem prostě se zúčastnit nějaké akce a třeba je to koncert vážné hudby, nebo je to zrovna prostě náš večer, takže vlastně se vytvářejí takové prostě fakt jako kluby, jo, kam ty lidi docházejí a vlastně třeba si tu knížku koupí, poslechnou si ten pořad, kdy nás ještě recitovali herci, protože my neumíme ani slovo francouzsky, což je úplně geniální, takže tam prostě sedíme s tím vínem, jak jako hoštapleři a culíme se jak debilové, ale tím to nechci podkopávat, prostě to je nějaká realita. Nicméně říkám, je to vlastně furt to samé, že i přesto, že máme ten deficit jako jazyka, i přesto, že jsme někde na pobřeží v Normandii nebo byli jsme v nějakých dalších místech a tak dále, tak přesto to má nějakou jako referenci, nějaký dosah, samozřejmě minimální, nedělejme si iluze, že jsme četli před nějakým velkým publikem na nějakém velkém festivalu. Nicméně prostě jsou to taková milá setkání, která vlastně prožíváme v Čechách vlastně pořád, takže ten rozdíl není moc jako velký oproti jakoby té české nebo českomoravsko-slezské scéně. No já jenom k tomu takovou drobnost. Nakladatel Roman Kameš je takový kliďas pesimista, takže kdykoliv jsme se chystali na nějaké čtení, tak říkal Roman, dneska prší, nikdo nepřijde, nebo je sobota, nikdo nepřijde. Takže vždycky nás takhle naladil, ale naštěstí teda vždycky někdo přišel, takže všude bylo kolem těch 20-30, v té Normandii tam bylo snad okolo 40 lidí, což bylo neuvřitelné na nějaký dva trouby z Čech. Takže jsme byli samozřejmě velmi rádi. Čili, jak říkal Radek, poezie je marginální, ale poezie nezajímají hranice, takže vždycky v každé zemi nějací lidé, kteří poezii mají rádi, přijdou. Co si samozřejmě o té naší poezii myslí, to už je jiná věc, ale mám pocit, že se i nějaké ty knížky tam prodávaly, takže Roman byl spokojený. Takže myslím si, že úplně ostudu jsme České republice neudělali. Tak myslím si, že bychom se měli hlavně dostat teda k těm textům. Já bych chtěl, chceš asi začít nejprve Bergfritem, nebo asi jo, jasně, ať to navážeme. Já jsem si zjistil, já teda nejsem nějakým velkým obdivatelem Hradů, miluju je samozřejmě, ale že bych k ním přistupoval nějak hlouběji, to se musím přiznat, že ne. Ale zjistil jsem si, že Bergfried je okrouhlá hlavní věž Hradu, která v případě potřeby sloužila obráncům jako poslední útočiště. A je to o tom tedy, tahle knížka, jakoby o tvém posledním útočišti? Je, já jsem si prostě myslel, že už nebudu psát a že vlastně to je moje poslední sbírka, protože to bylo období právě po Croix nebožkách, takže 2012, 2013. A myslel jsem si, že prostě to je moje poslední knížka a říkal jsem si, že si prostě udělám nějak jakoby po svém, že mě nezajímá vůbec publikum, že se zavřu teda do toho pomysleného Bergfritu jako poslední obránce poezie. To prostě to zní strašně nostalgicky a debilně, ale tak jsem si to někdy myslel. No a pak to nějak se to jakoby změnilo, ale takže ta knížka fakt asi, no, nebo určitě nevyjde nikdy v Čechách, to beru jako takový for, ale některé texty se zase jako vlomily do nějakých dalších knih, takže asi takhle. No, tak jo. Tak zkusme si poslechnout. Zkusme. Černě. Černí koně, černý kočár táhnou, černé hřívy mají, černé žíně vlají. Černý muž v černém plášti na kozlíku sedí, v černém klobouku s černou stuhou kolem sebe hledí. Černými ústy na černě oděné mluví lidi, že všechno černé jenom černě vidí. Dobrá rada,
Jo, tam za horními domky, tam je křoví, tam je buš. A tam nechoď, nechoď tam, protože tam, jo, tam za horními domky, tam určitě, jo, tam za nima, určitě tam zabloudíš. V buši tam zabloudíš. Víš to? Víš? Babská povídačka. Když holka zalže, vyletí po každý z pusy malej bílej ptáček, který si zobákem vytrhne chmířivý pírko. Uchem pak vletí zpět do jejího telecího těla. Až ptáček poslední pírko na zem upustí, holka tenhle svět navždycky opustí. Ach, jíkalko moje malá, oči máš ohnivé planoucí. A proč se furt vztekáš, když ti pocestný na otázku hej, kam pak? Neúctivě odvětí. Není to škoda takhle se vztekat a křepčit? Málo kdo ti odolá, když cupitáš cesty a svádíš. Spetené vlasy v cůpkách, na rukou drápky, na nohou kopítka. Přízrak. Když ho spatříš, třese. Celý se třes, jak osikový les. Střes se, třes, potkat přízrak bez tváře. A ještě jednu. Skuhrov u kapličky nebo u dělnického domu? Havrovnice, hrdlice, na vrškách lomu. Tak děkuju. Děkuju Radku. Jsem moc rád, že tam ty ptačí motivy zase zazněly. Ale mám takový dotaz, kdo je to ta jíkalka? Jíkalka to je taková bytost, která se vyskytla na Plzeňsku. To je všechno, co ti k tomu teďka, Jirko, prozradím. Jo, dobře. K tomu se ještě dostaneme, ale mám pocit, že bychom měli možná dát prostor i Honzovi teď, ať si můžeme poslechnout zase jinou poetiku. Kniha, která vyšla u toho Romana Kameše, se jmenuje, jak už jsem říkal, Sesuv noci. Ta je tematicky, když to srovnám s Bergfritem, trošičku, ne trochu, ale jako mám pocit, že jinde. Ale pro mě třeba osobně je to téma vztahu dětí a otce, které je tam hodně silné. A které pro Ostraváka, který samozřejmě čte texty Honzy Balabána, tak jako je mu to i tím tématem hodně blízké, ale nechci samozřejmě, nebo konec konců obývací nepokoje Petra Hrušky, tím tématem je mu to hodně blízké. Co přivede básníka k tomu, že opravdu se rozhodne tematizovat tak silně zrovna téma vztahu dětí a rodičů a že je musí vepsat do veršů, anebo v posledku i do prozy, protože v těch povídkách Rodina a jiné regály, které si teď vydal nedávno v Hostu, se to také objevuje. Tak já zkusím teda krátce shrnout vznik sbírky Sesuv noci. V první řadě odsud posílám pozdravy do nakladatelství Veles, protože za vznikem této knihy je Mirek Chocholatý a zejména výtvarník Petr Veselý, který knihu ilustroval, což je pro mě obrovská pocta. Původně totiž měl k té knize dodat jen několik ilustrací, ale ty texty ho zaujaly natolik, že jsme se dohodli, že bude ilustrovat sbírku kompletně, takže skutečně jsem za to velice rád. Jinak ta sbírka vznikla zhruba 4 roky, čili ta část těch, řekněme, rodinných textů zabírá zhruba čtvrtinu. Jinak jsou to texty
o životě, jak ho všichni známe, o těch samotách, běžných obavách z toho, co bylo, co je, co bude, co jsme dokázali, nedokázali. A pak do toho velmi zjednodušeně přišly děti, což jsem velice rád, neboť jsem si konečně uvědomil, že je tady něco důležitějšího, než jsem já. Takže samozřejmě to nebylo v prvním plánu psát o dětech, vůbec ne, ale nějak se to do těch textů dostalo. Takže rozhodně si nemyslím, že já jsem přišel na to, jaké to je být otcem, to vůbec ne. Smyslem těch textů je jenom zachytit mé dojmy, útržky, drobné situace. No, takže to bych tak k tomu asi řekl. Tak děkuju a přečtěme si tedy něco ze Sesubu noci. Jinak my jsme s Jirkou úplně přesně domluveni nebyli na tom, na co se mě přesně zeptá, které texty vám přečtu. A čirou náhodou zrovna ten první se týká toho, co tady Jirka naznačil. Tak jsem samozřejmě velmi rád. Takže jsme se shodli. Tma neexistovala, dokud jsem si ji nevymyslel. Bezstarostný otče, starostlivá matko, neodcházejte od okna. Podívejte, co dokáže světlo mého syna v břiše mé ženy. Tak teď tady mám dvojici textů, které vznikly ještě předtím, než jsem se stal otcem. Jejich genezi si zhruba pamatuju, ale s tím vás tady nebudu obtěžovat, ale každopádně tyto texty jsou věnované těm, kteří se v určitých fázích života cítili naprosto sami. Zopakujme si fakta. Chtěla jsi v 7 řádcích vyložit původ samoty. 3 řádky ti zbyly. Napsala jsi adresu a poslala si pozvánku na výroční sraz všech dávno zmizelých. Hledá syny, které nesplodil. Obehnán městem, našlapuje na vzpomínky. U mostu se zastavil, pustil minulost před sebe. Není kam spěchat. Je pátek nezvěstného. Tak teď si vám dovolím přečíst text, který dal název celé sbírce. Náhlý sesuv noci mě uvěznil. Dům mě podpírá, světlice očí vystřelena, cíl neodpovídá. Nevadí, jsem jaký sen. Když už si mi podala ruku, tahej, jinak tě stáhnu k sobě. A ještě jeden text, který to úplně uzavírá. Je to taková češtinářská nadsázka. Nepravidelné stupňování. Je dobré mít v zádech zataženo. Nemusí každý vidět, odkud přichází. Je lepší přicházet za hromobytí. Nemusí každý slyšet, co říkám. Vůbec nejlepší je mít před sebou prudké světlo. Nemusí každý vědět, kam odcházím. Tak a já bych ještě jednu drobnost, když už tady Jirka zmínil teda ty francouzské překlady, takže mám velkou radost z toho, že v Plzni se chystá v rámci francouzských dnů dvojazyčné čtení právě z této knihy Sesuv noci a z té Radkovy, což bude určitě bezva zážitek, pokud teda ta situace to dovolí. Celé akce se zhostila režisérka Irena Velichová a přednášet naše texty bude Soňa Kratochvílová, což je nová začínající básnířka, no a Kateřina Sachrová, což je dáma, která taky píše a navíc umí francouzsky, což je velká výhoda v tomto případě. Tak Honzo, děkuji. To byla předem samozřejmě domluvená reklama na akci v Plzni. Honza mi za to patřičně zaplatí. Tak...
Mě zaujalo ještě jedna věc, to je vlastně otázka i pro vás. Vy jste to trošičku, jakoby na to, trošičku jste to vzpomenuli, že ty knihy, které vycházejí u toho Romana Kameše v Reví K, že mají velmi zajímavou grafickou podobu, že vznikají třeba, že vím, že vznikaly takzvanou offsetovou improvizací. Pořád to takhle funguje, jako že spočívají nějak v tisku textu na barevné makulatury a tyhle ty věci, nebo jak, máte i tu knížku sebou, jenom tak mimochodem? Jsme úplný kreténi, protože my to nechali doma. Oba dva, to jsme se na tom shodli, teď jsme se setkali v Ostravě, že jsme to nevzali, tak se moc omlouváme publiku tady v Ostravě. A aspoň bychom ukázali ty ilustrace, ale prostě, takže Jan Vos ani Pěr Alešinský tady nebude vidět, ale třeba to nafotíme, pak vám to nějak pošlem přes sociální sítě. Nicméně k té otázce. Ono to vznikalo opravdu komplikovaně, protože Jan Vos pro Honzu to vlastně dělal na tabletu, že jo, ty kresbičky, a Pěr Alešinský to dělal opravdu prostě linoritama. Nebo ne, jak se jmenuje ta druhá forma, je linorit, ale asi nespomínám teďka, to je jedno. Takže prostě přicházely nějaký verze, ale zároveň my oba dva, jak sice asi máme rádi výtvarné umění, tak nejsme jakoby schopni to nějak jako revidovat, takže my jsme vlastně řekli, no tak tady ta verze je dobrá, ne, je to tak, ne? A pak Kameš říkal, ne, ta není dobrá, bude to takhle, a my jsme říkali, tak jo, protože prostě jako nevidíme úplně do těch jako různých prostě tiskových prostě různých podob, tak jsme vlastně byli spokojení s každou verzí a nakonec jsme nechali důvěru prostě tomu nakladateli, protože si myslím, že on, když mu nám nekecal do textu, tak my mu asi nekecáme prostě do toho, jak to prostě bude výtvarně vypadat. Nebo já nevím, Honzo, jestli k tomu máš něco. No a jenom takovou drobnost. Samozřejmě jsme se k tomu vyjadřovat mohli, nicméně, jak naznačil Radek, Radek to řekl trošku s nadsázkou, ale považovali bychom trošku za drzost vlastně korigovat výtvarníky, kteří jsou skutečně svým jménem, přesahují nejen Francii, jsou to už evropská jména, takže pro nás to byla podsta, že se můžeme spojit s takovými osobnostmi. Takže pro nás, mohli jsme si říct, hrát na, když to řeknu trošku vulgárně, mistry světa, říct si, jo, to se mi nelíbí, to nechceme. No. Ale myslím si, že v tuto chvíli byla na místě jistá soudnost a sebereflexe a říct, jakože pro nás je to podsta. A ne, že my si ještě budeme ještě diktovat. A správně, jak říká Radek, nejsme výtvarníci, takže Roman Kameš nám pak už nemluvil do finální fáze textu, které nám schválil, takže my jsme považovali za velmi taktní nehovořit do výtvarné podoby, když on je sám navíc výtvarník. Jo, děkuji. Radku, máš tady tu knížku Linii S1? Říkali jsme si, že taky budeme z ní číst. Možná bychom mohli jenom říct tedy, že je to takový zajímavý koncept básnický, pro mě až jako, bych řekl, že takový jako až přímo inženýrský a svým způsobem blízký ostravskému prostředí, protože nám tady třeba jako to město mě přijde, že je technické a ta sbírka svým způsobem mi jakoby technická připadá. S tím, že jsou to ty popisy cest z Děčína do Drážďan, do Saska. Je to, proč jsi rozhodl takhle se vstoupit do takového konceptu? Koncept je teda silný slovo, ale dobře, budiš. Je to tak, že já jsem si jako učitel přivydělával prostě v Národním parku Saské Švýcarsko, což je v Báčandau, takže to je tak asi 20 km od Děčína, o víkendech. A to bylo hrozně dobrý, protože tam neučíte, což je jako zásadní pro učitele, že pochopíte, že jste spolu tím úplný hovno. Takže prostě tam se staráte o ty turisty, pak třeba majete hajzly, když prostě se něco jakoby stane špatného po autobusech, po autobusu Poláků a tak dále. To nechci říkat, že to je prostě, fakt to bylo hrozně zajímavý a myslím si, že každý učitel by měl prostě jít někam do výroby, třeba na 2 měsíce, nebo prostě, aby si nemyslel, že je prostě úplný kofr.
A vlastně tady to, protože já nevlastním auto, takže vlastně to znamenalo prostě nějak dojet ráno prostě vlakem nebo na kole jsem jezdil hodně podél Labe do Bačandau. No a protože ten prostor znám jako leta, jako dejme tomu turista prostě s baťohem na zádech, ale pak mě napadlo, že by bylo prostě fajn jako by s tou trasou nějak pracovat dál, ač už jsem prostě věděl, že Pavel Novotný prostě dělá tramvou linie prostě tak dále, prostě, ale to prostě si jako neporučíte, protože vlastně jste v tom několik let, takže nakonec mě teda napadlo tu trasu nějak jako pojmenovat po svém, jako dejme tomu, ne teda ostalgicky, jak se prostě to jako, protože já to NDR znám před rokem 89, já jsem tam pracoval na těch kolejích v roce 88 a tak dále, takže na nějakých brigádách, takže fakt to mám jako načuchaný, přesně vím, jak páchne NDR, jako to je takový papundek zvláštní. A pak seš tam s těma lidma, kteří jsou normální, kteří jsou bývalí dřevorubci a baví se s tebou a tak dále, tak dále. To je prostě taková jakoby interní storka. No a pak jsem prostě jezdil dál a dál, furt jsem tu trasu prodlužoval, měl jsem takový zápisníček, no a zjistilo se, že prostě některá místa vůbec nejsou o tom, abych napsal text. To znamená, že jsou úplně banální, hluchá, že nic vlastně se nepřihodilo. A já jsem chtěl být jakoby poctivý k tomu tématu, to znamená, když prostě tam to téma nebylo, tak to bylo to pozorování nebo nějaké zevlování, prostě nebo jak to nazvat. A občas se mi stalo, že prostě přišla nějaká osoba, něco mlela, nebo prostě byl tam nějaký crash, nebo vyšetřovali nějaké hledání v Drážďanech u nádraží, prostě někdo zmizel, lítali policajti a tak dále. Takže vlastně všechno, co tam je, nějakým způsobem nažité, což zní tak jako kliše, ale věřte mi, to se opravdu všechno stalo, ale prostě pak by to bylo vlastně těžké dát to do nějaké podoby, aby to nebylo něco jako lyrický deník, což je strašný, nebo něco podobného. Takže je tam směs žánrů a ty texty si jakoby si řekly, nebo to, ta místa si řekla prostě o svůj text a trvalo to třeba 5 let. Ještě mě právě na té sbírce zaujalo, že já to vnímám tak, že to je cesta, která se v těch básních odehrává nakonec. Jak dlouho jedeš z Děčína do Drážďan? Z Děčína do Drážďan s přestupem je to, je to dvě hodiny zhruba, přes 2 hodiny. No, takže já při tom čtení de facto, jako mi to tak přišlo, že se najednou jakoby prostě jedu tím vlakem nebo něčím, nebo jedu na kole, to je jedno, a jak si chytám ty obrazy, které najednou tam jsou. A jako koncipoval si to tak, že třeba když čtenář čte tu knížku, tak třeba tou jako průměrnou klasickou četbou, ta četba trvá stejně jako ta třeba cesta vlakem do Drážďan z Děčína. Ne, to nefunguje. To nefunguje, protože některé texty jsou samozřejmě rozsáhlejší, protože jsem třeba byl delší dobu třeba v Drážďanech, takže jsem měl víc času jako se porozhlídnout. Ale třeba někteří moji přátelé tu cestu absolvovali jako s vínem a s bagetama a se sírem, takže si četli každou stanici můj text, takže už mám zase nějaký ten klub poezie na Děčínsku, který prostě to absolvoval, takže prostě má to jako další. Tak nějak si prostě nějak žije svým životem, takže asi takhle. Ne? Tak pojďme si přečíst linii S. Takže linie S1, ještě jednou děkuju Danovi a Perplexu, protože my jsme to vydali dvojazyčně, Kristýna Klet to přeložila do němčiny, asi ještě vezmu brýle. A já bych začal teda textem, který je vlastně z Děčína, to znamená, to jsem teda v uzovkách já, ráno běžím na to nádraží, takže podmokli 6.30. Nedělní město spí po prohýřené noci. Ráno vyzvrátil na širočerné tělo dlažby papírky od cigaret, krabice od pici a zmuchlené ubrousky od kebabů. Na chodníku leží převažené popelnice. Cestou k nádraží potkávám několik policistů, jak míří v civilu do práce. Rameny se vychylují do stran, očima přijíždějí svítající ulici jako světlometem a v hlavách jim zní, snad dneska bude klid. Pár ženských se trousí do práce. Projede zbloudilé auto, v uniformě projde Eisenboňák, ten popelavý ledňáček neděle. Nádraží je prosklený chrám, jenž jak loď odpoutá se od břehu. A pak se teda jako vydáme na tu trasu. Přehodím jenom mikrofon. Schöna.
Ponořená šíje protilehlého břehu, úpí údolí, mlýn lpí ulomen lemem mlhy na ponořených kamenech, tryskavá voda, zurčivé skoky. Šmírka Hiršmíle. Jinak ta trasa nebo ta sbírka je koncipovaná jako jízdní řád, takže teď jsme zhruba 7.02 ráno v neděli. Šmírka Hiršmíle. Mucholapky lamp šátrají do tmy, bzučí a zurčí v mlze. Travel Free Shop. Září nápis na červeném pozadí. A opět ponor do šedého mléka. Se zeleným tykadlem světla zabudnutým do vody stojí na břehu trpělivá loď Léna. Starý převozník s ní bude jezdit celý den ze břehu na břeh. Ještě však svítá nad Winterbergem. Ještě je všenocí strnulé. Café Richter nemá již léta otevřeno. Bát Šandau. Bouchnutím nárazníků údolí pro tuto chvíli zemřelo. Pak se vše rozeznělo znovu. Přijelo několik lokálních autobusů. Řidič taxíku vyšel z Coffee to Go ke svému vozu. Turista klopítl o trekovou hůl. Mezi holými stromy pomrkává pás temného horizontu. Stmívá se. Již. Nádražní lampy se rozžíhají, jak dýně Hokkaido. Kootraten. To je takové místo, kde je Bastai Brücke. To je jako Hřensko v Děčíně, nebo na Děčínsku, tak všichni jedou na Bastai, ale já to zažil jinak. Vběhnou do vozu jako lavina. Hio! Zařve ta blondětá. Dupot. Hluk, řev, smích, bezmezná radost dětských bytostí, které si cestou dávají slovní hádanky. Stadt Wählen. Jak osiřelý maják svítí na peróně automat na chlazené nápoje s nápisem Frisch und lecker. Teď, v zimě. O kousek dál vypuštěné koupaliště s modrou skluzavkou. Vyhaslá lamp lucerna trčící na trávníku. Pošmourno. Ausstieg rechts. Obr Vogelgesang, což je skvělý, jako představte si, že se něco jmenuje horní ptačí zpěv. Dívám se skrz poškrábané okno na hřeben střechy hrázděného domu, kde poskakují mladí šedožití špačci a zpívají si tuto píseň. Vojs tante Rose, zíšlef in der Dose, in unheimliche Pose. Ještě kousek můžu? Heidenau Süd. Rozbité zdi zahradních domků, dětský bazének rozpláclý na zimním trávníku, rudě pálené cihly ozdobené stříbrně nasprejovanými slovy. Výpověď? Znak? Semiotika NDR. To mají v Draženech hodně rádi, tady tu básničku. A ještě třeba dvě z trasy nakonec, jestli to nevadí. Ještě můžu? Tak ještě tu banalitu, jak tam nebylo nic. Dresden Pieschen. Banalita a různě barevná auta. Banalita a dvoupatrová zděná garáž. Banalita a venčení psů na zrezlém trávníku. Přikrčená paní vyčuhuje z malého kiosku a prodává kolem jdoucím zeleninu. To jediné má snad tady smysl.
Ještě kousek dál. Já jsem tam i kempoval, a to je prostě úplně nesmysl to tady říkat, ale ještě dvě, tady byly ty synové, tak já taky občas píšu o dětech, ale nerad, ale... Takže jednu o synovi a pak jednu, kterou nemá rád Dan Jedlička, vždycky musím jako říct, ale on už mi to odpustil. Takže Kosvik, Camping Plac. Stále vidím svého syna, jak vystupuje z ledové vody bazénu. To zmodralé tělo, mou dávnou kopii. A poslední z S1, naposledy, co to čtu, v Čechách asi. Radboil Cičnvik. Linie vinic. Vinné linie. Linie vinic. Vinné linie. Zelené vinné linie. To byla nejsevernější vinice v Evropě asi. Tak, děkuju. Děkuju za čtení. To bylo výborné. Mě to úplně vrátilo, abych se přiznal, vrátilo mi to do mého dětství, protože samozřejmě jsem ho prožíval tak, že jsme s rodiči jeli na dovolenou k Drážďanům, kde jsme pobývali na takové chatce, že jo, a tam ten kemp a tyhle věci jsme prožívali úplně, mám pocit, že to tam tak trošku, takový ty, to NDR zcela zaznělo. Je to asi věc taková pro nás velmi blízká, to, co je v Drážďanech, jakoby ty zbytky těch NDR, jako v tom českém prostředí pořád oslovujou a pořád jsou živé. I pro tebe. Je to tak? No pro mě jo, a tam kousek. To je jako, když prostě budete jezdit do Polska, tak se uvidíte nějaký svoje jakoby reminiscence na dětství. Takže to je otázka, kam jsi jezdil s rodičema, co jste prožili. Takže to je trošku individuální, ale chápu, že NDR prostě byla ta země, kam si třeba jezdil na Rujánu a tak dále. Takže nějaké to sdílení asi naší generace prostě bude podobný. Jsem samozřejmě nechtěl nějak tady tohle to příliš zdůrazňovat. Mě šlo spíš o to, o tu nějakou, ten pocit jakési papundeklovosti, o kterém si mluvil a tak dále. No. Honzo, půjdeme teď k tobě zase na chviličku, ať stihneme ještě rychle přečíst něco z tvé povídkové knihy, o které jsme se už taky pár slov řekli, Rodina a jiné regály. To téma, to synovské, které, nebo otcovské, teda pardon, to téma, které dost tak v jiné poloze zaznělo u Radka, se objevuje samozřejmě i v těch povídkách, ale především se tam objevuje téma, no ne především, ale především tam objevuje téma člověka, který v určité situaci covidového lockdownu najednou začne přemítat o sobě, o životě. A vzniklo to docela rychle. Bylo to jenom tím, jak jsi prozradil v jednom rozhovoru, bylo to tím, že opravdu jsi měl i víc času, že se nějak víc usebral v tom covidovém čase loni do sebe? Tak jak se k tomuto postavit teď, když už je to nějaký pátek? No zjednodušeně, já jsem se ocitl v takové zásadní životní situaci soukromé a do toho přišel lockdown. Takže bylo několik variant, jak se s tím vypořádat. Buď člověk mohl začít pít, nebo se začít chovat jako primitiv třeba nějak, anebo zkusit začít psát, což byla jediná možnost. Takže vzniklo 10 povídek, které mají s covidem vlastně společné až na dvě velice pramálo. Čili
Trošku mě pobavilo, když jsem se dočetl, že Sojka chtěl zachytit dopad covidové vlny a nepodařilo se mu to. Přitom vlastně na té přebalu té knihy je rovnou napsáno, že tomuto tématu se to skutečně nevěnuje. Čili covid je tam jaksi v pozadí. Covid je něco, co nás donutilo mnohdy proti naší vůli se zastavit. Ale zastavit to naše pracovní tempo a ty denní stereotypy. Ale mozek samozřejmě pracuje dál. A teď otázka, co s tím. Buď si připustit, kde se nacházíme, v jaké životní situaci a začít s tím něco dělat, anebo si lhát, že se nic neděje. Takže většina těch povídek je o, řekněme, generaci třicátníků až padesátníků, kteří se ocitli najednou v prázdnu, ale ty jejich soukromé životy jsou kolem nich a ty jsou v tu chvíli kolem nich mnohem naléhavěji, protože na ně mají víc času si uvědomit, jak jim to doma funguje nebo nefunguje. Takže o tom vlastně je celá ta kniha. Čili ten covid je vlastně jenom takový katalyzátor toho, co následovalo v mozcích těch hrdinů. Takže to bych tak k tomu řekl. No a jestli teda můžu, připravil jsem si teda ukázku jednu. A zase jste mi krásně nahráli, jak jste tady říkali, kam jste jezdili jako děcka. Možná tady vás to potěší, já pocházím z velice bohaté rodiny. A kompletně prázdně v 80. letech jsme měli tolik peněz, že mě vždycky rodičové vrazili na venkov k babi a dědovi. Takže to byly nejkrásnější prázdniny. Teď opomenu, v jaké to bylo době, ale samozřejmě děcka to neřeší. Takže mám tady ukázku z povídky, která se jmenuje Škola v přírodě, kdy onen hlavní hrdina vzpomíná na divoké léto roku 1986. Možná někdo z vás tady ještě to léto pamatuje. Bylo to jaro, kdy se mlčelo o Černobylu a pak to bylo léto, kdy všichni koukali na barevnou televizi a na mistrovství světa v Mexiku 1986. To je prostě nezapomenutelný. Takže krátká ukázka je z povídky, která se jmenuje Škola v přírodě a tu si vám dovolím přečíst. Němčouři posraný, zaklel strejda a zvedl se od televize. Ani ne 10 minut do konce a je srovnáno na 2-2. I mě buší srdce rozčilením. Společně fandíme Argentině a Maradonovi a teď tohle. Němci mají sice koly, žvejky, bravíčka, ale jinak je všichni nesnáší a strejda voják dvojnásob. Horší jsou už jenom Američani. To tady ví každý. A jak rád si z nich dělá strejda srandu. Jenže teď vtipy nepomůžou. Procházíme vesnicí, strejda mi nese batoh, já v jedné ruce držím tašku s chlebem a máslem a v druhé nanuka. Máro, znáš ten vtip o tom českým lvovi? Neznám, ale nebudeš ho vykládat doma, jasný. Slibuju. Hádá se Američan, Němec a Čech. Američan povídá, my máme tak velkou vlajku, do které zabalíme celý svět. Němec povídá, to nic není. My máme tak velkou helmu, kterou celý svět přikryjeme. Na nás nemáte, říká Čech. My máme tak velký lva, který se do té helmy vysere a vlekou se vytře prdel. Chechtám se a strejda mě nabádá, abych to radši neříkal babičce ani dědovi. A klukům ve třídě to říct můžu? Strejda přechází nervózně kuchyní. Babička mi zašívá ponožky a napomíná ho, ať si sedne. Děda si čte noviny, fotbal ho nezajímá. A já napětě čekám, jak to dopadne. Uběhne pár minut a náhle běží argentinský útočník sám na bránu. Strejdo, rychle! Strejda přibíhá ve chvíli, kdy Argentinec v poslední možné chvilce a skoro v záklonu posílá míč podél brankáře k vzdálenější tyči. Meruna končí v síti, stadion šílí a strejda se směje na celé kolo. Dobře jim tak, Němčourů. Děda odchází spát, babi nás zase napomíná, ať nejančíme. A my si vychutnáváme chvíli, kdy Maradona líbá a zvedá nad hlavu trofej šampionu. Druhý den sedáme na stará kola a s ručníky přes ramena šlapeme na místní koupaliště. Strejda si dává pivo a párek, já limonádu. O ničem jiném se nemluví, než o včerejším finále. Chlapi se předhání v rozumování. Říkají, že to nemohlo dopadnout jinak. Kluci předstírají, že neposlouchají, přitom hltají každé jejich slovo. Pak někdo přináší míč a je rozhodnuto. Koupání jde stranou. Klubko kluků se dělí na dvě party. Z ručníků a tašek jsou brány. Potíž je v tom, že obě strany chtějí být Argentina.
Tak děkuji taky. Děkuji za čtení. Nebylo to náhodou tehdy i takové to problematické, že jo, s tím Maradonou, že jo, to byla... Ano, Boží ruka, ano. To byla ta slavná Boží ruka, ano, přesně tak. To si samozřejmě ti starší asi hodně pamatujou, ale ach, možná nejsme úplně zas tak staří, abychom vzpomínali na tohle. Ale ta kniha není možná jenom o tady těchhle jakoby vzpomínkových, lehčích tématech. Že? Tam je právě i docela pro mě zajímavá věc, která tady zazněla včera v debatách, a to nejen v debatách s Malgošou Lebdou, která běžela maraton od Pramene Ústí každý den po 30 dnů až k Ústí Visly u Baltu, teď vlastně nedávno v září. Tak i Alberto Manzano včera zmínil, že je ta jakoby fyzická hraniční věc může nechat zapomenout utrpení. Přímo takhle, to samozřejmě Alberto to takhle jako básnicky jako samozřejmě zveličil a tak dále. Ale ty máš tam povídku Noční běžec. Tak já jsem právě záměrně zvolil tu povídku, která je trošku, řekněme, pozitivnější. Myslel jsem si, že se tomuhle tématu vyhneme, ale Jirka se nenechal odbít. No nenechal jsem, protože to téma tady nějak zrovna se line tím festivalem, téma běhu. Ale rád všem z vás doporučím jistou terapii, takže skutečně jedna z povídek se jmenuje Noční běžec a velice stručně, když se moji rodiče kdysi dávno rozváděli, tak moje máma chodila běhat. Já jsem to nechápal, proč chodí ženská běhat. Já jsem myslel, že běhají jenom kluci, navíc ty, kteří hrajou fotbal. A po letech mi říkala, no to byla jediná šance, jak se nezbláznit, jak to vydržet. A samozřejmě jsem na to zapomněl a vzpomněl jsem si na to až ve své situaci, kdy člověk měl možnosti, že buď pít, nebo jak jsem tady říkal, chovat se jako primitiv, anebo přes fyzickou bolest zapomenout na tu duševní. A skutečně běh je v tomhle vynikající, takže jsem celou zimu chodil běhat, jsem měl vynikající fyzičku a jenom teda takový vtip, že jakýkoliv běžce, který jsem potkával, bylo jich hodně, tak jsem si říkal, že taky jsou na tom já, že neběhají pro zdraví, ale protože jsou v hajzlu. No. Takže doporučuji běh. Žádný chlást, žádný hlouposti, ale chodit běhat. Bolí to, ale stojí to za to. To je výborné, výborné. Takže jako běh jako aktivita. Radku, někdo, jak má ten běh, ty jsi tady zmínil, vlastně, jak jsme četli na začátku ze sbírky Bergfried, poslední útočiště je pro tebe, že už tak řekl takhle, vznikalo to v roce 2020, nebo je to tak přesně, ještě dřív vlastně si říkal. Ale každopádně říkal si, že to je jako poslední sbírka. Mám pocit, že asi budeš ještě psát. No, píšu, ale jako... Verše tedy. No. Jinak jezdím na kole, a to je jedno. On běhá, jezdím na kole. Jenom možná, to je jenom takový zastavení, vlastně možná lepší otázka, to jako nevadí. Vlastně mi možná z Honzou, nebo já nevím, prostě, jestli takový jako to kliše, že ten básník je takový ten Jouda v hospodě, který je prostě takový obtloustlý a nic moc neřeší a pije ty krýgle a kouří. My taky teda kouříme, ale jde o to, že si myslím, že prostě běhání nebo sport, to jako zní jako debilně, ale nějakým způsobem prostě pomáhá, aby člověk se nějak držel nejenom v kondici, ale v nějaký jako mysli. A myslím si, že to je třeba pro nějaký lidi důležitý, jako pro autory, pro psaní, protože reflektujete něco jako námahu, jako osobní námahu. Takže jenom takový spoiler, prostě já 30 jezdím na kole a vlastně všechny ty básnické sbírky, které jsem jako vyjížděl na ty hřbitově, tak jak říkám, nemám to auto, tak prostě jezdím na svým horským kole nebo na různých kolech a to je jedno. Takže myslím si, že ta námaha, jako ať je to třeba jakoby běh nebo to kolo, že prostě třeba v té poezii někde je znát, ale otázka toho psaní, jak jsi mi to teďka jakoby nadhodil, tak něco jako píšu, ale to, co je asi aktuální, jestli ti můžu jako vzít tu otázku,
Tak tady sedí Dané Dlička, je to ještě někde Dané, ho nevidím. Dané, kde seš? Kde Dan? Je tady Dan. Tak my jsme s Danem vlastně vymysleli, že bychom znova vydali ty knihy, které jsem vydal před pár lety, takže Erzherz ve Votoby, která už leta neexistuje, pak Nebožky a Řeč mrtvých, takže uděláme prostě jakoby znova tady ty tři sbírky v jednom svazku. A to je asi to nejzásadnější, to teďka nějak spolu, nebo nejzásadnější to, co, čemu se budeme věnovat teďka na podzim a během příštího roku. A pak, jestli něco budu psát, tak to ještě asi se uvidí. Stačí to takhle? No pro mě to stačí, samozřejmě nevím, jestli to bude stačit, samozřejmě nejenom k této otázce, ale jestli naše setkání tady na pódiu, jestli to bude stačit publiku, jestli nebudou mít také sami někdo z publika, jestli nebude mít dotaz. Takže tím to bych rád dal prostor i vám, abyste se mohli zeptat, jestli máte chuť a tak dále. Ano, takže Pavel Hruška, já ti podám mikrofon, aby to všichni... Jo, tak já to budu ale muset na stream znova opakovat. Jo? No. Jo. Samozřejmě, svět přijde o mnohé. Ano. To je ale hříšná myšlenka. Neplavu. Ale pokud to myslíš obrazně teda. Tak jo. Takže Pavel Hruška věří na fyzickou námahu, ano, já jenom tlumočím ve zkratce. Ano, třetí gol dal Budučaga. Jo. Ano, nebylo to finále, ale čtvrtfinále. Dobře, výborně. Já samozřejmě ve fotbale velmi plavu. Jo. Já moc děkuju a jsem velice rád, že tady sedí taky nějaký cvok jako já. Já jenom drobná vzpomínka ještě na vysoké škole v době, kdy neexistovaly mobily, tak jsem si tímto způsobem vydělával na pivo, že mě dávali otázky z dějin mistrovství světa a já jsem všechno věděl, dokonce i střelce gólů podobně, takže jsem měl o víno postaráno. Tak to je výborné, že budete s Pavlem Hruškou pokračovat. Takže někdo další, jestli má dotaz, tak se může přihlásit, využít této možnosti. Samozřejmě pokud nevyužijete, v kuloárech bude možnost pokračovat v debatách s našimi hosty, s našimi dobrými hosty. Takže nic. Tak já se podívám ještě na čas. A jakmile nám... Tak ještě máme pořád prostor. Takže pokud ne, já vám děkuju teda za čtení, za vaše milé povídání. Děkuji, že jste přijali účast na Protimluvfestu a doufám, že zase někdy příště se tady setkáme a budeme zase pokračovat v naší debatě třeba nad jinými knihami. Děkuji Radku, děkuji Honzo a děkuji vám. Děkujeme za pozvání, díky. Moc děkujeme.